Záhada temné hmoty. Vesmír se chová, jako by v něm bylo 5krát více hmoty, než dokážeme detekovat. Galaxie se točí tak rychle, že by se měly dávno rozpadnout, jenže se nerozpadají. Jakoby je zdržela neviditelná síla. Něco, co nepohlcuje světlo a ani ho neodráží. Temná hmota. Dle matematických výpočtů tvoří až 85% veškeré hmoty ve vesmíru. Ale nikdo vlastně neví, z čeho se skládá a jak přesně funguje. Někteří vědci si myslí, že jsou to wimpy, částice, které téměř nereagují s ničím, co známe. Jiní tvrdí, že jde o axiony, ultralehké částice, které mohou procházet planetami jako duchové. Temná hmota může být také stopa jiné dimenze. Něco, co existuje souběžně vedle naší reality a gravitačně zasahuje do té naší. Jakoby náš vesmír byl jen jedna vrstva. A temná hmota byla gravitace poskakující z jiné reality. Ať je pravda jakákoliv, temná hmota je všude kolem nás. Prochází celým vesmírem a my ji stále nedokážeme detekovat a vlastně nevíme pořádně, co to je. Možná je to největší záhada moderní fyziky. Myslíte si, že temná hmota je stopa jiné dimenze? Nebo je to zkrátka jenom částice, kterou ještě nemůžeme detekovat? Napište mi váš názor do komentářů a sledujte mě pro další zajímavá videa.